takový knítek. Co děláš? Oj, jste, salto. Nepřítelský král. To je pička jak hovno. What the fuck, to je tady se skilluje na té piči. Tady se skilluje na té piči roku 1881, ty vole. Čemu je tady toto? Nevím. To máš taky? No ne, moc nečuš. Moja zvedne všechno naraz. Hej, víš co, tady všichni kosti. Jo, mezi četnama, budeme si. Jakože je v pekle. Pekelný král. A ještě uděláme jeden dokument o čertech. Já nebudu dělat dokument, bohužel. Ale já jsem vážil, že Honza jsem v tom expert. A jo, ty jsi tam expert. Dobrý den, vítám vás u dalšího videa. Ty mě fotíš nebo natáčíš? Tady vidíme čerty. Ale nejznámější čert je určitě tady. Tenhle. Protože má takový zaoblený kulatý ocásek, který když vlastně sedí, tak se mu sám hýbe. Je to strašně zajímavý. Pak tady máme takového teroristu, teda Čerňucha. On jakože má pár řetězů jako pořádný, ale nic moc. Přemísíme si do dolní části, to jsou ty nejstarší čerty. Tenhle třeba je takový nějaký, ale tenhle je třeba čínský. Toto je přesně čínský drak, který plave ve vodě, ale nelítá, takže... No, teď se pokazil právě. Máte sude moje, to denně vidí 150 000 lidí, takže nashledanou. A já si tak už seru na vás. No.